Když mají na Kretě mají úplně jiný alkohol než tady mají. Toho mají jiný s vodou, ty vole, protože tam mají 50%, ale je 0,5, vole. Pivo mají zředěný s vodou. Všechno mají zředěný, hej. Mají ty na svém vypadá tolik alkohol a že se vypadá tak oplá jako, když jo, dvakrát jsem tam krmila kachny. Tam jsou kachny. Jo. Kachny. A to kachny. Takže voda. Zákonně nejsem možná tam. Pojď, Simče, ty vole! Jít do prdě. Že ráno budeš na Facebooku. Já umím říct. Tak jo. Dědění to, zapáčeli. A když to nás udělá. Skunda. Taky tě miluji, koukej na mě, koukej mi do očí, proč nekoukej do očí? Voda. Táto! No! O, ty máš jít s náma. No, máš jít s náma. Ale já mluvím sám. Vy jste dvě a my jsme dva. A my jsme přijak. Tři. To taky má na Facebooku. Takže já budu dědeček. Ty budeš tatínek a nově. Já budu dědeček. Ne tatínek, tatínek jsem tvůj. Tak jo. Já jsem dědeček. A vy s kým dočekám? Au, zvrtla jsem mnoho. Z Leny. Smrdí. Smrdí. Mierda. S hovínkem. Joky. Tady nejsi na pláži. Na romantický procházky. Tak jo. Jak tam tak jít, tak tam. My se loučíme. Kdo to tady je? Hej, ty